Hezké odpoledne, dámy a pánové. Dovolte mi, abych vás také přivítal zde v divadle u Valšů. Je to opravdu po dlouhé době, vzhledem k situaci, kterou prožíváme, a o to větší radost mám, že se zde dnes můžeme potkat. Náš dnešní host toho za svůj dosavadní život stihl opravdu hodně. Sice pochází z jednoho z nejvýznamnějších šlechtických rodů u nás i v Evropě, ale jak jste od něj už mnohokrát mohli slyšet, sám sebe označuje jako lesníka a hostinského. Avšak kromě toho, že se musel věnovat správě rodových statků, vždycky se intenzivně zajímal o politiku a veřejné dění. V době, kdy Evropu rozdělovala železná opona, tak na svém zámku Schwarzenberg v německém Scheinfeldu založil československé dokumentační středisko exilové literatury a literatury, která byla v tehdejším Československu zakázaná. V roce 1984 stanul také v čele Mezinárodního helsinského výboru pro lidská práva. Po pádu komunistického režimu v Československu se stal kancléřem prezidenta Václava Havla. O něco později byl zvolen senátorem a také byl ministrem zahraničních věcí. Z této pozice více než 5 let řídil naši diplomacii. V roce 2009 stál u zrodu nové politické strany TOP 09 a právě za tu kandidoval na funkci prezidenta České republiky. A nechybělo mnoho. A mohli jsme zde sedět s prezidentem republiky. Nyní je poslancem a místopředsedou zahraničního výboru dolní komory parlamentu. Jak jeho rodina prožívala události minulého století? Proč šlechta pořád ještě vzbuzuje nejrůznější emoce? A jak pan Schwarzenberg nahlíží na naši dnešní politickou a společenskou situaci? Nejen tyto otázky položíme dnes právě Karlu Schwarzenbergovi, kterého dnes zde srdečně vítám a děkuji, že jste přijal naše pozvání. Ještě vyzkoušíme mikrofon, i druhý funguje. Na úvod, pane Schwarzenbergu, mi to nedá. Položím vám takovou těžkou otázku. Jak se máte? Jak se má Karel Schwarzenberg? No, rodu se daří docela dobře. Já prostě stárnu, což je proces, který jede jenom násilně možné ukončit. A to má taky své důsledky. Tedy, abych pravdu řekl, jedno oko mi odchází, makula se loučí, ohluchl jsem a pájdám jako prezident. Ještě ne úplně. On mě předstihl, jak jste předtím slyšeli, když jsme oba se kandidovali na prezidenta, on vyhrál a teď vyhrává taky už pokročilejší který opravdu pomalu vaše schopnost chodit se omezuje. Už on jde už jenom s ochránkou. Já ještě jdu z holí, ale taky to není sláva. A byla tady řeč a bohužel to slovo nás bude asi dlouho ještě provázet. Koronavirus, covid. Jak prožíváte tuto situaci? No, musím říci velice hezky, abych pravdu řekl. Poněž, jak jsem nejstarší poslanec a k tomu ještě mám cukrovku, tak mi šéf klubu zakázal, aby chodil do sněmovny. Takže sedím na Dřevíči, což je uprostřed Křivoklánských lesů, krásný baráček, který jsem si upravil. Mám velmi příjemné sousedy, jak jsem říkal, pana Jelena, slečnu Lišku, paní Senu, velice příjemní sousedi, nemají covid a nekecají. Takže jsou nejlepší sousedi, kteří si můžu představit. Děkuji za tento velice optimistický úvod a výhled. Nicméně ty otázky, které dnes budou padat, nebudou vždycky optimistické a nebudou jednoduché. Ale myslím si, že máme zde hosta, kterému humor, byť i často černý, není cizí, takže myslím si, že o to lépe.
Ta otázka, která právě následuje, není právě také snadná. Už bylo řečeno, že pocházíte ze známého šlechtického rodu, nicméně ty vztahy české společnosti a šlechty v novodobých dějinách nebyly zrovna jednoduché, mám-li použít velmi mírné hodnocení. Šlechta u nás neměla dvakrát na růži ustláno. Proč si to myslíte? Proč ty vztahy byly tak těžké? Zaprvé bych řekl, strašně se to vylepšilo. Když se pamatuju na moje dětství, kde nám naši učitelé říkali, že jsme degenerovaní úplně, a to si musíme uvědomit, nebo to jsme byli v Praze, jedna učitelka vedle nějakou třídu kolem nás a na její pověr nás poplivali, tak to už dneska není. Ten vztah je lepší. Mezi tím to vděčím tedy panu Hitlerovi a panu Stalinovi a panu Gottwaldovi. Lidi přišli, že byť jsme byli snad nepříjemní páni, přece to byli ještě horší potom. Takže to relativně naši pověst trošku vylepšilo. A taky lidi, kteří tady zůstali a proti totalitním režimům jako Doháští a jiní se osvědčili. Takže dneska už to není problém. Připravám, za mého dětství to bylo. Ale dneska to už není. Jsou jiné problémy. A ty důvody, proč to tehdy bylo tak složité? Proč ty vztahy mezi novodobou společností byly napjaté a šlechtou? To byl vývoj v 19. století. Šlechta byla obyčejně vlastenecká, ale samozřejmě dříve to bylo zemské vlastenectví. Nebylo to spojení tolik s jazykem. To spojení s jazykem vlastenectví začalo poměrně pozdě. Vlastně v důsledku francouzské revoluce a německého filozofa Hegela, který právě kázal, že jazyk je nejdůležitější identifikace a revoluce francouzská, která kázala republiku une et indivisible, a to oboje se spojilo a vytlačilo staré české zemské vlastenectví. Předtím samozřejmě tady byly různé rody, které sice obyčejně uměli taky česky, protože jinak by se svými sedláky a jiné neměli dohozumit. Ale řekněme, v 18. století mluvili hlavně francouzsky a potom někteří z nich německy, protože žili v Sudetech a tak dále. Prostě tam byl obvyklý jazyk německý. A najednou se to právě rozdělilo, že to se neuznávalo. Přičemž, když pravdu řečeno, když se podíváme, kdo živil Dobrovského, když jako modrý arby žil na Velestraně, to byli onostyců. Onostyci byli všichni po roce 65 jako Němci vykázaní. Nebo Bukojové, celý vývoj českého sklářství by nebyl představitel bez těchto, aby taky blízký vlastnost věnovali věci pro muzeum a tak dále. Ale právě v 19. století najednou přišel ten jazykový problém. A většina z nás byla, jak právě Karel Havlíček Borovský, ministru školství Tůnovi, co není Čech ani Němec, ale Bohemec. To je právě ta země důležitější. My jsme byli především velký sedláci a ta půda, ta zem byla důležitá, ne tolik ten jazyk. Ale to stalo tedy problémy. A hlavně v poslední čtvrtině 19. století. K tomu přišlo, že bohužel proto taky pošlo a vlastně páchalo sebevraždu. Staré Rakousko nebylo schopné posléze reform, které byly na nejvýš nutné. Pane stav v roku 67, že se národy Rakouska rozdělili na tři skupiny prakticky. Privilegovaný to byly německy a maďarsky mluvící, vlastně docela dobře na tom byli Poláci, Italové, Češi a Chorváti. A pak byly národy, které by nebyly uznávány, jako Slovinci, Rumuni, Rutin,
Rusíni a tak dále a tak dále. To ovšem nebylo udržitelné. Ale Rakousko nebylo schopné reform. A to ne prohraná první světová válka, ale to staré Rakousko zničilo. A pak tedy zůstala ta česká šlechta, která právě většinou byli Bohemci, ale právě mluvili v obou jazycích. No a potom samozřejmě pokrokový tisk a tak dále, všechny šmahem označoval, že jsou poněmčený a tak dále. Podívejte se například na Holečka, tak to na daného spisovatele. A já jsem měl svého času, je mnoha mých stěhování, jsem to ztratil. Ale měl jsem knihu od Holečka, který popisuje, že Schwarzmeersi germanizují Šumavu. A vedle toho jsem znal knížku vynikajícího německého židovského spisovatele Fritz Mautnera, který přesně o tom kraji píše a přesně popisuje, jak násilím bohemizujeme ubohé Němce tam a počechujeme. Takže rozumíte, jak to člověk udělal. Je pravda, že nás to nezajímalo tolik jazykově. Když chtěl český Sokol přispět na novou Sokolovnu, ale taky německý Turnverein. Jestli to byla česká škola nebo německá jazyčná škola, to nás nezajímalo. Nás zajímalo, aby v té věstnici byla škola. Ale právě to potom bylo trošku tedy ztratilo atrakci během 20. století. No a řekněme, ještě jsme jakž tak drželi pohromadě. Katastrofa byla jako vůbec v českých dějinách Mnichov. A to i českou šlechtu opravdu definitivně rozhodilo. Moje matka, která takto byla rozená Rakušanka, mi řekla, že se jí přece jenom dotklo, je najednou po Mnichovu a tak spousta německy mluvících příbuzných najednou z nás neznali. Byli někteří stateční, jaká Hanauové, kteří demonstrativně nás navštívili, ale velice příští se najednou odmlčeli. A prostě byť ještě nějaké kontakty byly, ale prostě se i ta naše společnost naprosto rozešla. V roce 45 už vůbec, a když různí naši lidé, jako řečený dohalští například, skončili v koncentráku či na popraviště, nebo František Hinský z Kostelce ve věznici Brandenburgu a jiný v koncentráku, tak řekněme, ten příkop byl přece jenom veliký. A teprve potom pomalu v 50. 60. letech, když jsme byli buď v emigraci, nebo tady ve velmi svízené situaci, to protivenství zase přestalo a zase jsme se zpřátelili a stýkali s německojazyčními příbuznými. I když jsme věděli, že oni nebo jejich otcové se, řekněme, za války nechovali vzorně. Tak to bylo. Zmínil jste mnichovské události, já u toho zůstanu, protože minulý týden, 17. září, uplynulo 82 let od určité památné události. Tehdy se na Pražský hrad dostavila 12členná delegace zástupců šlechtických rodů v čele se zmiňovaným Františkem Kinským, který byl mluvčím této delegace, aby prezidentu Benešovi přednesli prohlášení, ve kterém dávají najevo, že jsou připraveni hájit nedělitelnost historických hranic českého státu. A ten text tehdy napsal váš otec, Karel VI. Schwarzenberg. Já ho připomenu. Já ho mám zde připraven. Pane prezidente, za těchto dnů všechny stavy a třídy našeho národa svorně projevují svou vůli zabránit porušení starých hranic našeho státu. Proto i řada členů starých rodů naší vlasti nás pověřila, abychom se k vám dostavili s podobným projevem. Věrnost k českému státu, který naši předkové pomáhali budovati
a po tisíc let udržeti, je pro nás povinností tak samozřejmou, že jsme se rozmýšleli i výslovně zdůrazniti. Považujeme za svou povinnost uchovat dědictví svých otců. Země, koruny české, byly pohromadě po tolik věků a přetrvaly spolu tolik bouří, že doufáme v přejití i těchto časů nepokoje a násilí. Naše přání, aby staré hranice české koruny zůstaly neporušeny, vychází zajisté také ze starosti o budoucnost našich potomků a i z pocitu zodpovědnosti za svobodu a blaho českých Němců. Naši předkové vždy usilovali o přátelský poměr obou národů v zemi usazených a tak i my toužíme potom, aby i naši krajané německého jazyka mohli sdílet s námi lásku k nedělitelné vlasti. Důvěřujeme, že se tak může stát. Zejména pak doufáme, že zásady křesťanské udrží v této zemi pořádek a vzdělanost. Vyslovujíce víru v lepší budoucnost ujišťujeme, že jsme si vědomi svých zděděných povinností k vlasti a ke státu, který byl domovem našich předků a jehož stará práva jsme vždy chtěli a i dnes chceme hájiti. V Praze v září 1938 připomínám, že autorem tohoto textu byl Karel VI. Schwarzenberg, mluvčím oné delegace František Kinský, vlastně dědeček stávajícího majitele Kostelce nad Orlicí, rovněž Františka Kinského, kterého mnozí z vás asi budou znát jako průvodce seriálu Modrá krev. Pane Schwarzenbergu, nabízí se otázka, proč se váš otec a další odhodlali k tomuto prohlášení, když vztahy šlechty a republiky nebyly úplně nejlepší? No samozřejmě nebyly dobré, to je jasný. To byla taky pozemková reforma, která si vlastnila. Ale přece jenom povinnost vlastenectví převládla. A někteří by měli dost jasně do budoucnosti. Málo který, tu deklaraci čte, vypozoruje, jak to otec napsal, že v tom vývoji vidí největší ohrožení pro naše Němce. Tož taky bylo. Krátkodobě zvítězili, ale 7 let později bylo potom vyhnání a konec vlastně českých Němců, kteří tady po 1000 let žili. A on, když je v tom varoval, když to budete pokračovat, tak to bude zkázat. Některé rodiny to pochopili, některé ne. Ale bylo to ohrožení, bylo tak jasné, byla taky mobilizace, kde vlastně všichni nastoupili, aby bránili vlast. Bohužel potom prezident Beneš kapituloval. Ale prostě to odhodlání bránit tisícileté hranice království českého bylo u všech velmi hluboce zakotvený. Byly, samozřejmě vývoj potom byl odlišný. Já bych v této souvislosti chtěl připomenout také postavu vašeho strýce Františka. A ten právě v onom osudovém roce 1938 také na veřejnosti vystoupil s velmi zajímavým projevem. Jemu bylo tehdy 25 let, když v květnu toho roku promoval, tehdy dokončil právnickou fakultu a ve své řeči, absolventské řeči, na právnické fakultě v kolegiu Maximu, tehdy pronesl tato, dle mého soudu, pozoruhodná slova. Dnes nejde již pouze o hájení práv jednotlivců a vyšších právních celků. Dnes jde o vzkříšení a udržení právního citu. Vidíme, že celé národy mlčí k zřejmému bezpráví. Vidíme, že svědomí světa mlčí tam, kde jde o základy všeho práva. I nejdokonalejší právní soustava pozbývá smyslu tam, kde není citu pro právo a vědomí nutnosti existence a zachovávání právního řádu. Vidíme, že čím dále, tím častěji je porušována stěžejní zásada všeho práva, pacta sunt servanda, zásada zachování smluv a věrnosti k danému slovu. Kdyby tyto poměry zavládly mezi jednotlivci, pak věru nevím, kam by se řítila naše kultura
Nevím, byl-li by ještě život snesitelným a důstojným svobodných lidí. A svůj projev František Schwarzenberg zakončil. Před několika lety jsem přísahal na prapor našeho pluku. Tenkrát jsme přísahali, že se zbraní v ruce budeme hájiti celistvost a samostatnost našeho státu. Všichni doufáme, že k této nutnosti nedojde, ať se jí nelekáme. Tato slova František Schwarzenberg pronášel totiž v situaci, kdy se rozeběhla první, tehdy ještě částečná mobilizace. Ale já tu otázku nepoložím směrem do minulosti, do toho roku 1938, ale možná to bude znít provokativně do současnosti. U vás je známo, že jste vždycky ve svých postojích kladl důraz na právo, na právní stát. A když bychom se vás zeptali, jak jsme na tom v České republice dnes s pojmem právní stát, co byste řekl? Bohužel mizerně. Bohužel opravdu mizerně. Během těch 50 let různých totalit od roku 1938-1939 do roku 1989 jsme ztratili opravdu vztah k právu. Převládlo přesvědčení, že právě je, právo je to, co je napsáno v paragrafech. A tudíž, když se změní paragraf, tak se taky změní právo. A to byl právě ten vývoj, před kterým už můj strýc varoval. My jsme zde ztratili smysl pro právo. A to je to nejhorší. Zde bych rád citoval například našeho prezidenta Miloše Zemana. Ten před 30 lety, když bylo ještě federální shromáždění, byl tehda jeden z těch přivolených poslanců. A přišel za ním novinář a zeptal se ho, řekněte mi, kdy začala v Československu totalita. A on se na něho podíval a pravil, no to přece jasný, v roce 45 vyhnáním Němců jsme tuto totalitu začali. Později na to zapomíná. Ale právě, že jsem se už tehdy dopustili stejného svinstva, co dělali nacisté, Václav Havel říkal právě, že jsme se nakazili a své německé sousedy vyhnali, co mohl nějaký sedlák pošumavý, vnuk toho, který ho ve svých knihách popisuje Karel Klostovan, nebo horník v Mostu, co on mohl za Hitlera nebo Heinleina. Ne, to byl osudný vývoj. A pak jsme si v roce 48 ještě řekli, no teď rozebereme všechen majetek, větší rozdělíme mezi sebou a to bude báječný. Jenomže pak přišli na to, že nejenom ti bohatí byli okradeni, nebož velice brzo byli okradeni i ty, kteří nejdřív se přidali ke korutu a trpěli jsme. Ale ztratili jsme v tom vývoji úplně pocit toto, co je právo. Já to zažívám, když někdy v kavárně nebo v hospodě diskutuje, objeví se zase nějaká velká korupční kauza nebo něco, což máme bohužel jich přehrše. Tak se všichni smějí. Nevidí, že to je rakovina, který nás národ sežere. Smějeme se. No ten byl šikulá, ten to udělal dobře. O co zase odklonil a tak dále. My nemáme už vztah k právu. A to je to nejhorší. Když se mě někdo zeptá, co bych našemu národu přál, jediný, abychom zase nabili cit po práva, aby jsme opravdu stali opravdovým právním státem. To by je, myslím, to nejdůležitější pro nás. Já vím, že ta otázka je hodně těžká, ale jak z toho podle vás ven? Jak nabít opět vztah k právu? Obávám se, že to bude dlouho doutovat. Jak Masaryk svého času řekl, tu demokracii bychom měli, kdyby tady byli ještě ty demokraty, a řekl, že aspoň 20-30 let to bude pod klidného vývoje potřebovat, abychom měli taky demokraty.
a bude asi 60 let nebo více potřebovat let, abychom nabili zase vztah právu. Nesmíme zapomenout, právě bez práví tady trvalo dobrých 50 let od roku 38 do roku 89. Tedy to si musíme uvědomit, a že to celý náš národ ovlivnilo. Výchovy, školy byly v tom. To zanechává své stopy nejen u nás. Já vám řeknu něco, jsem žil dlouho v Rakousku v emigraci, jak známo, a tam nebyli komunisti problém, tam byli nacismu problém. Byl taky důkladně promořený nacismem. A teď vám něco řeknu, ačkoliv nacismus skončil drtivou porážkou v roce 1945. Rakousko bylo rozbombardováno, zničeno. Tak spoustu lidí ještě teskili a po tom režimu a vzpomínali a vlastně byli nadále přesvědčeni. To trvalo do dobrých 70. let, teprve 70. let se to pomalu obracelo. Takže jinde to není mnohem lepší, to nás neomlouvá. My bychom se měli s touto minulostí a hlavně s těmi výsledky opravdu vypořádat. Když se právě přesuneme do toho času bezpráví, jak jste řekl, tak do období po druhé světové válce, do roku 1947, spadá jeden nechválně známý zákon, pro který se vžil výraz Lex Schwarzenberg. Na základě toho tehdejší československý stát vyvlastnil bez náhrady veškerý majetek hlubocko-krumlovské linie Schwarzenbergu, té starší rodové linie. Tehdy byl v čele rodu Weistrich Adolf. Proč k tomu z vašeho pohledu tehdy došlo? Velmi prostě. Už to bylo před tím Hitlerem zkonfiskováno, takže to bylo mnohem snadší. Strýc Adolf byl v emigraci, nejdřív v Kyni a potom v Americe, kde udělal druhý doktorát. Podporoval vládu. Jan Masaryk mu ještě potvrdil, že se zachoval jako vzorný vlastenec a podporoval vládu v exilu, ale zde si lidi řekli, teď je ideální příležitost to celé zabavit. Nejdřív se pokusili Benešovými dekrety, no to bylo udržitelné, pan zprávě byl ve migraci, podporoval vládu v exilu, dával miliony svého času na obrony státu. No tak potom se řekli, musíme to přímo vyvlastnit. A ten majetek byl příliš veliký a příliš lákavý. A komunisté věděli, že tím jedna velká překážka převzetí moci se odstraní. Neboť strýc Adolf byl velice politický člověk. On rozpoznal včas nebezpečí nacismu v Německu a se svým švagrem například podporoval německé noviny, jediné v Bavorsku, které byly protinacistické, Münchener Nachricht. A financoval je už tedy boj proti nacismu před rokem 33. Což mu taky Hitler nezapomněl. A věděli, že taky bude proti ním bojovat. Tak to bylo lehce ho vyvlastnit a vyřadit z toho bojem. Sice Adolfa to byla strašná rána, poněž, že Němci mu konfiskovali, nacisté, to bylo pro něj jasně, tím, proti ním už předtím bojoval, ale že jeho Češi to povedou to stejné, to mu zlomilo srdce, když on byl hluboký a například před první světovou válkou už ke všeobecnému údivu tehda a udělal doktorát v Praze na univerzitě, a ne jak mnozí čekali na německý, nebo ještě český. On udělal český doktorát práva a tak dále. On se té věci zná. A že prostě potom v roce 1947-1948 spousta lidí opustilo, toho dotklo, on zemřel taky v roce 50 potom. Já se omlouvám, že nemám příjemnější otázky, ale občas vám to právě bývá zazlíváno, že jste o ten majetek nikdy nepožádal, že jste neusiloval o takzvanou restituci. Proč?
pan jsem znal Lex Schwarzenberg, která je, řekněme, vodotěsná. Já jsem samozřejmě, jsem měl dokonce povinnost o to bojovat, protože mi strýc Jindřich ve svém závěti mi to ukládá. Psal ovšem, je-li to možné. Já jsem se důkladně zabýval tou otázkou a přišel na to, že to není možné. Je to příliš velká věc, je to, to je politická věc a je, se zákon nezmění, není-li politická vůle. Věděl jsem, že právními prostředky v tom stavu práva, který jsme měli, je beznadějný proti tomu bojovat. A samozřejmě taky politická vůle nikdy nebyla aspoň něco na tom změnit. Takže tak to je. Ano, spousta lidí by to vyčítá, ale já jsem si řekl, nemá smysl vést boj, který je předem prohraný. Někdy v zahraničí by příklady, že se někde tento postoj vyplácí. Rothschildové byli, což byla taky podleseda taškařice, jim po roce 45 Rakousko nevrátilo umělecká díla, nejbrž zanechali to v rakouských muzeích. Nehodlali jim vrátit. Mluvili z toho těšení, že tedy, i když nacistický režim je svržen, že svůj majetek nedostanu. Ale čekali. A opravdu po 40-50 letech se i v Rakousku prosadilo mínění, že to je bezpráví a tyto věci aspoň dostali zpátky. Nevidím, že by se to u nás stalo. Což mě líto, protože například nejstarší rodinné památky, nejstarší portréty, listiny, to všechno dneska je v tom konfiskovaném stavu. No, já mám někdy pocit, a nevím, jestli vy také takový pocit někdy máte, že když něco v našem státě nejde, tak se to často svede na to, že není politická vůle a že to je marné. Nesvědčí to také něco o naší společnosti a naší politice, že nejsme vlastně schopni se vyrovnávat s docela do očí bijícími křivdami minulosti? A nebyl to jenom Lex Schwarzenberg, můžeme zmínit i kauzu Opočno Kristýny Kóre-Domansfeldové, která vlastně přes 30 let usiluje o navrácení tohoto majetku a nejdříve to nejde, protože je označena nebo její předkové za nacisty, když se ukáže, že to nacisté a kolaboranti nebyli, tak se najde zase jiný důvod a když to zjednoduším, jeden soud rozhodne v její prospěch, jiný soud zase v její neprospěch, ona chvíli ten majetek spravuje, pak ji ho zase seberou, pak se rozhodne tak, že zámek ji nepatří, ale okolní polnosti a mobiliář ano. No nevíme, mobiliář, nevíme, to se teprve rozhodne. Ne, podívejte, to je dosti groteskní historka. Neboť Kolorédovi taky podepsali tehdy to prohlášení, které jste předtím četl. A tudíž byli už na mušku nacistů. Jenže, řekněme, u Zdenka Rastava Kinského u nás, to bylo Heidrich jenom nás postaví pod nucenou zprávu. Řekl by vlastně ní můžeme udělat. U Kolaředů, když měli židovskou babičku, je už tehdy úplně vyvlastně. Ale to český stát neužívá, neuznává. Ačkoliv to bylo docela jasné, proč byli hůř dokonce podle nacistického pozvu než my. Prostě to, a Josef byl, všichni bratři se vzali k českému národu, jeden byl v zahraniční armádě, pak náhodou byl v roce 39 v Londýně, jiní se tady drželi, velmi statečně, to všechno neplatí. Sebrat to bylo hezký a to si necháme. Zmiňovali jsme také tady česko-německé vztahy, respektive když připomeneme onu prezidentskou volbu, kdy jste se ucházel o pozici prezidenta, tak kromě vašeho šlechtického původu se právě poukazovalo, nebo některé invektivy od jistých lidí mířily na váš původ. Přece není možné, aby Němec stanul v čele České republiky.
Jak jste se s těmito invektivami, které právě souvisí s těmi stereotypy česko-německých vztahů, vyrovnával? Já jsem se tomu vždycky smál, protože kdybychom šli podle jména, jméno Gottwald je taky německý, jméno Klaus je taky německý a tak dále a tak dále. Tedy my jsme tady vždycky byli promíchaní, rodiny se by buď počeštili nebo poněmčili, tedy což o to, ale nám se to vytýkalo, prostě, když chcete psa řezat, tak hůl vždycky najdete. A to byla taková ideální hůl. To, já se tomu směju už od dětství, což o to. A když aspoň krátce zůstaneme u problematiky česko-německých vztahů, jak na ně dneska nahlížíte? Podařilo se nám odbourat ty četné stereotypy? Podívejte se, opravdu, to je ohromný pokrok. Přiznávám, my jsme taky trošku byli tím nakazení. Ta nenávist během protektorátu a po válce byla ohromná. Všichni rodiny někoho ztratili, buď byl popraven, nebo byl v koncentráku, nebo byl dlouhá léta nucené práci v Německu. Prostě lidi byli opravdu na Němci solidně naštvaní. A taky, jak se tady Němci chovali, to všechno hrálo svoji roli, samozřejmě. Nicméně, jak Václav Havel řekl, my jsme se nakazili a chovali se tam vůči Němcům stejně jako od nás. Například moje matka, která říká, byla Rakušanka, ale byla nadšena, jak jsme si chtěli bojovat. A protektorát pamatuju jako dítě, na veřejnosti byla vždycky jenom česky, i známý dětmi. Tak ona potom byla, až měla jako první občan Čiminice, dostala osvědčení o národní spolehlivosti a pan Štehla, ještě byl otec autoritou, tak dostala povolení se podívat do těch táborů, kde byli různí k odsunu připraveni s promážením. A zjistila, že ty podmínky tady nejsou mnohem lepší než koncentrací, jaký to vyprávěli příbuzní, kteří tam seděli. Takže to jí zděsilo, že jsme zachovali stejně. Bohužel je to pravda. Takže my jsme opravdu tehda byli na kvadrát. A když se podíváte, kolik lidí ve své volně zabito a tak dále. Bohu díky, to všechno dneska už je jasné. Někteří vás znali Habermanův mlýn, objevila se spoustu článků, filmů a tak dále od té doby. Takže mezi tím víme taky, že jsme se nezachovali zrovna slavně. A ten vztah je úplně jiný. Pamatuju si, na mýho dětství to byla nenávist a dneska jsou ty vztahy mezi Českou republikou a Německou výteční. Jsem byl minister zahraničí, tak dnešní spolkový prezident, tehdejší minister zahraničí Spolkové republiky, Frank-Walter Steinmeier, byl ten člověk, který mi nejvíc pomáhal. Popravdě. My jsme taky krásně spolu mohli blbnout, což je taky, má smysl pro humor. A mezi studenty dneska nějaká nenávist neexistuje. Spousta lidí studuje v Německu, pracuje v Německu. Je to něco úplně jiného, než to bylo v nešťastné době druhé poloviny 19. století a první poloviny 20. století. Ten vztah se opravdu změní. A musím říct, uznávám taky ty lidi, například spoustu, dnes už jsou poslední ještě židlí, ale například sudetští Němci, kteří opravili kostely v jejich bývalých vsích. Dneska to bydlí tam Češi, ale oni se starají o ten kostel. To je pozoruhodný. Ale ovšem to nerozumění existuje. To už je dlouho, snad 15 let jsem jel z Prahy na Orlík, protože jsem měl tam něco, co vyřízení. A byl stopař. Tak jsem ho vzal, protože obyčejně stopaře jsem vzal a začal se s ním bavit. A já jsem se ho ptal, odkud je on je z Králík. Jo, to je dobrý.
A pak mi vyprávěl, že 14 dní předtím tam přišli původní obyvatelé Králik, což byl tedy německojazyční městečko, a měli tam mši svatou, vzpomínali na zemřele a tak dále. A on se na mě podíval, já jim nerozumím. My jsme tam měli pouť, my jsme seděli u pebe, a oni tam byli v kostele a modlili se a zpívali. Já jim nerozumím. To je prostě trošku jiná mentalita. Jak známo, několik let jste zastával pozici ministra zahraničních věcí. Ostatně zahraniční politice se věnujete stále. Ano. Jak se proměňuje, jestli to vůbec takhle lze říci, za tu dobu, co se zahraniční politice věnujete a sledujete její vývoj, jak se v těch posledních letech naše zahraniční politika mění, kam směřuje? Mohl byste to nějak ze své zkušenosti, ze svého pohledu popsat? Na začátku byl zásadní směr dán Jiřím Dienstbierem a Václavem Havlem, kde vycházející z našich zkušeností v 20. století jsme podpořili boj pro lidská práva po celém světě a považovali, že tyto zkušenosti a jsou opravdu důležitá součást naší zahraniční politiky a že boj za lidská práva se týká všech. Oba už jsou v nebi a potom přišel se tady na názor, nikoliv lidská práva, kdyby zahraniční politika má být především se starat o hospodářské věci. Nazývali to blbým jménem ekonomická diplomacie. Skutečně to mezinárodně je něco úplně jiného. Ale právě začali jsme si jenom starat o hospodářské věci. Tím jsme ztratili trošku naší pověst, protože podívejte se, malá země jako Česká republika nehraje v tom velkém koncertu zahraniční politiky na světě velkou roli. Na to jsme příliš malí. A tudíž jediná šance, jak se prosadit, jak nás vůbec zviditelnit, je to stejné jako každý hospodářský odvětví, když malý řemeslník bude dělat to stejný jako velká fabrika vedle něho, tak asi prohraje a skončí. A když si najde Niku něco, co může jenom on a vynalezí, jak to dělat, tak prospěje a mu zbohatne tež. A mimo tedy, že to ty lidská práva a boje za ně byl prospěšný pro celý svět. A taky tím jsme se stali, řekněme, uznání tak jako Norové, kteří jsou taky malý národ, ale proslavili se zprostředkování v nejrůvějších konfliktech, válkách, i občanských válkách na světě. Nebo Švýcaři, kteří mají vynikající hotely a vždycky poskytují, když nějaký partneři, nevědící nepřátelé, se chtějí někde diskrétně setkat s sebou jednat, tak Švýcarsko najde nějaký hotel, krásný hotýlek odlehle v údolí a tam se proběhne setkání. O tom se nikde nikdo nic nezvědí. To je švýcarská svět. A my jsme měli to lidská práva. Když jsme to opustili, tak samozřejmě najednou se naše zahraniční politika stále nezajímavá. A na to doplácíme. Je to jako v každém kšeftě. Když nemáte zboží, který láká, který je zajímavý, tak to neprodáte. A to bylo to české zahraniční politice tak. Když se jenom handrkujeme, co bychom mohli vidět, a jenom se staráme o lidi, o státy, kde myslíme, že uděláme nějaký kšeft, no, tak samozřejmě ty, u kterých se ucházím, ví, proč se o ně staráme, neberou nás vážně, a ostatní se taky dívají spíše s úsměvem na to naše snažení. Jako ministr zahraničí jste se také měl možnost setkat s mnohými politiky a státníky z celého světa.
Je někdo, na koho rád vzpomínáte, kdo vám byl mimořádně sympatický? Ano, musím říct, jak byl zmíněný dnešní německý prezident, byl bez vady, taky tehdy byl jeden minister zahraničí Francouzské republiky. To byl jeden spolu zakladatelů Médecins Sans Frontières, tedy Lékařů bez hranic, který byl taky zajímavý člověk. Moudrý člověk byl, bohužel zesnul taky už, bývalý minister zahraničí Saudské Arábie. Se mě dokonce, mě to mě bylo zajímavé, když mě přijel, tak začal vyprávět, že pro něho byl největší zážitek ve své politické kariéře, když poslouchal v New Yorku při shromážení tedy přednášku Václava Havla, kde bojoval proti zneužívání dětí v politice. A potom on mi čtvrt hodiny vyprávěl, než jsme se dostali k těm věcným záležitostem, co jsme měli projednat. To by opravdu trošku mě zklamala bámská nositelka, která byla svého času izraelci velká hrdinka. Zdá se, já jsem ji mezi tím už neviděl, je tedy její politika vůči menšině, páně, je taky velice chybná. Zůstajme také chvíli u naší domácí politiky. Jak známo, stál jste u zrodu TOP 09. Naplnila či naplňuje TOPka vaše očekávání, s nimiž jste tehdy do tohoto projektu šel? Já jsem věděl vždycky, že to bude menšinový projekt. Ale myslím, že to je nutné někdy věci dělat, i když tam nevidíte velké vítězství. Ale že je to nutné, aby toto stanovisko zahájilo. Byl to sranda, jak jsme na to přišli. Poněvadž já jsem pana Kalouska předtím neznal. Než jsem se stal ministrem s ním ve stejné vládě, tak jsem ho jednou jenom viděl na jedné večeři. Vlastně jsem, s Lidovci jsem neměl mnoho styku, prostě jsem ho neznal. A pak jsme seděli vedle sebe. A právě to bylo dobrý, neboť pořadí, jak by rozsazení, tak jsme seděli vedle sebe. A po nějakém čase jsme se objevili, že se směňujeme stejným věcem. Že máme stejný smysl pro humor. A že vidíme, když někdo tam kecá blbosti, neboť, tak oba na to přijdeme zároveň a tak. Tak tedy po půl roce, kdy jsme se docela snesli dobře a mluvili. A on tehda byl frustrovaný vývoj v Lidové straně a já jsem byl zoufalý z mých zelených, kteří mě nominovali, no ať se prali nepřežité Židě mezi sebou. A já jsem věděl, že já už to v mém věku nezvládne, abych je spojil. No a tak jsme se dost usnesli, že si založíme vlastní stranu. Ale myslím, že právě liberálně konzervativní směr je tady nutný a žádný. Nejsme nacionalisté, jsme proevropští, jsme vlastenci a právě s velkým silným evropským vektorem. A jsme zároveň spojeni jak konzervativní, tak liberální myšlenky. To je taky dobré. Myslím, že tato strana je dobrá. Jak říkám, nebude nikdy masová, ale popravdě řečeno, taky Markéta, která ji vede, je bystrá, inteligentní žena, která to dělá dobře. Takže budoucnost TOPky vidíte optimisticky? Poměrně. Budoucnost země vidím pesimisticky a tudíž taky naší strany. Ale relativně v tom ještě tu pro TOPku optimisticky. A když ještě teda zůstaneme u české politiky, co jí podle vás v současné době nejvíce chybí? To už jsem zmínil na začátku. Cit pro právo. To je to nejdůležitější, co tady chybí. S tím by se mi měli nejvíc zabývat. Hospodářsky se nám daří dobře. V okamžiku velké ožení nikdy není. Ale ohrožujeme sami tím, že nemáme ještě vládu práva. A když lidi
se bavíte, tak to slušíte. Furt. Je, jejich proces trvá leta letoucí, než se něco rozhodne. A jak se rozhodne? Ne, prostě to je to nejdůležitější, co musíme dát do pořádku. Dámy a pánové, těch otázek, které bych Karlu Schwarzenbergovi chtěl klást, je celá řada. Určitě by nevystačily na dnešní odpoledne. Nicméně myslím, že byste si zasloužili také vy, pokud máte zájem Karlu Schwarzenbergovi položit nějakou otázku, tak právě nyní je prostor. Alespoň 2-3 dotazy. Je zájem? Není. A já věřím, že je. Nikdo nemá žádný Nikdo dotaz. Nemá otázku? No teda. To je jak ve škole, abychom nezačali vyvolávat. Opravdu ne? Tady v rohu. Támhle, tak. Já si říkám, že chvíli vždycky trvá, než se lidé osmělí. Takže já vám předám mikrofon. Dobrý den, já mám dotaz, jaký má názor pan Schwarzenberg na novinářsky nazvanou rošádu na ministerstvu zdravotnictví v posledních dnech. Žhavá politika je tady. Prosím, já jsem hluchý. Jak... Co říkáte rošádě na ministerstvu, na ministerstvu zdravotnictví? Prosím. Co říkáte té rošádě na ministerstvu zdravotnictví? Konec Adama Vojtěcha. Když pan plukovník nám bude velit, tak musíme srazit paty a poslouchat. Takže více než výstižná odpověď. Má ještě někdo nějaký dotaz? Támhle. Ano, když je, byla tady řeč o právu, o právním citu, právním státu, takže absolventka právnické fakulty se hlásí o slovo. Prosím. Tak já děkuji za slovo. Pan doktor už to prozradil, takže já samozřejmě ten svůj dotaz budu směřovat k právu. Já myslím, že tady velice hezky zaznělo, že to právo je naprosto klíčové pro rozvoj společnosti naší země. Já bych se vás chtěla zeptat, jak vidíte, vy jste říkal, že ten vývoj do budoucna vidíte spíše pesimisticky, pokud se jedná o nějaký celkový vývoj země. Tak já jsem se chtěla zeptat, jak vidíte ten vývoj práva v současnosti, protože přece jenom ta nadprodukce právních předpisů, to, jakým způsobem se ty předpisy vytvářejí, není úplně něco, co bychom mohli asi hodnotit pozitivně. A jestli byste měl nějaké řešení, nebo respektive, jak byste viděl nějaký jako způsob řešení, co s tím? Děkuju. Co s naším právním řádem? Máme mnoho zákonů, málo kdo se v tom vyzná. Pro běžného občana je to o to složitější, ostatně pro právníky také. Tak jak by Karel Schwarzenberg řešil tu změň zákonů a toho, jak vlastně přistupovat k právu? Tedy zaprvé si uvědomit, že paragrafy a zákony ještě nejsou právo. Že máme přehršet zákonů, paragrafů, předpisů, vyhlášek, to je naprosto jasné. Mělo by se tady udělat, jak mi lesníci říkají, důkladnou prořezávku a probírku. Myslím, že to na ne, protože máme tolik těch předpisů, které si někdy protiřečí, že se v tom ani čert nevyzná. Tady jako měli pokoj. Ale hlavně výchovou ve školách, na univerzitě, všechno. My i v kostele výchovu k právu, aby jsme konečně pochopili, co právo opravdu je. Děkuji za vaši odpověď. Má někdo zájem opět položit otázku? Tamhle vzadu se hlásí paní. Běžím k vám a předávám mikrofon. Dobrý den. Chtěla bych se zeptat, jak hodnotíte reakce našich politiků na cestu pana Vystrčela? No, je to jako obyčejně u nás. Někteří, když viděli, že se tady někdo statečně chová, tak se potom předali. Většinou se schovávají za nějakými výmluvami a poměrně málo je těch, kteří jasně jsou proti. Ty, kteří mají různé zájmy v Číně a tak dále. Ale řekněme, že by se tady objevila vlna odvahy, to jsem nezaznamenal.
Ale někteří říkali předsedu, že je to správný a že jsme tady udělali odvážný krok. Myslím, pan předseda, byste si netušil, co tím rozpoutá v české zemí. Že konečně někteří lidé říkali, to je samozřejmě, že tady je ošklivá diktatura, která své menšiny hrozně potlačuje. Je ten systém nepřetržitelné kontroly, je opravdu nelidský. To jsme předtím se netroufali, protože tady bylo dogma razené panem prezidentem, že to velké, že tady máme nekonečné hospodářské možnosti. Nikdo se nepodívá na to, nepoměr mezi našim vývozům do Číny a čínským importům do Čech, které je rabatěj. A že Tajvan u nás investoval mnohem víc než Velká Česká, Čínská lidová republika. Ale konečně se aspoň o tom pravdu říká. Prostor pro další otázku. V podstatě, já jsem už to někde napsal, ten projev pana Vystrčila na univerzitě v Čajpeju je jeden z nejlepších proslovů, který jsem kdy četl. Je to opravdu vynikající řeč. Doporučuji každému, aby se to internetu vyhledal a přečetl. Děkuji i za tuto odpověď a o slovo se hlásí ještě kolegyně z právnické fakulty. Tak ještě jeden dotaz. Tak děkuji, já toho využiju, když nikdo neprojevil předtím zájem a položím teda s dovolením ještě jednu otázku. Já bych se vás chtěla zeptat, jak si v současné době dokážete poradit s tou obrovskou mírou informací, která na nás útočí ze všech stran a jak se v tom dokážete zorientovat, vyznat se, protože já jsem přesvědčená, že i člověk, který se aktivně snaží nějak si nějaké ty zprávy nebo tu nadprodukci informací, která v současné době je, utřídit a nějak se v tom tedy vyznat, tak i takový člověk má problém. Co potom takový ten, já to slovo neúplně ráda používám, ale běžný člověk, jak se v tomhle má vyznat? Ano, děkuji. Otázka byla jasná. Těch informací je opravdu přehršen. A jistá askéze tady neškodí. Mně pomáhá letitá zkušenost, než tato expoze informací došla. Tedy člověk musí vědět, co ho zajímá a prostě to, a nechat působit zdravý rozum. Protože samozřejmě mezi informacemi jsou nesčetné falešné, zavádějící a tak dále. A při každé informaci nový, překvapivý, zapněte zdravý rozum. Je to pravděpodobné, je to možné a tak dále. Pak už co z toho vytřídíte. A taky řekněme u novin dbát někdy čas od času vynikající noviny číst. Bohužel u nás je nemáme. Ale řekněme, taková Neue Zürcher Zeitung, švýcarské noviny, jsou výteční. New York Times jsou dobrý. Le Monde, především Le Monde Diplomatic, je výtečný. Prostě La Republika v Itálii, jsou dobré noviny. Takže vždycky dbát o to, co čtete. U nás jsem bohatý a výběhne a velmi dobré noviny nemám. Teď musím říct, že se to vylepšuje. Nový deník, to začíná být zajímavé médium. A samozřejmě máme ten problém, že dvě nejdůležitější noviny patří jako všechno tady Babišovi a to ovlivňuje v poslední době, to velmi dobře pozoruje taky jejich postoj. Takže vždycky, když čtete noviny, podívejte se, kdo je majitel, kdo za tím stojí, jaké zájmy za tím jsou. Prostě třídit taky. Ještě prostor tamhle se hlásí a pak dám ještě slovo vám. Ještě dva dotazy máme.
Já bych se rád zeptal, jak vidí pan kníže vývoj na Slovensku ve vztahu k nám, jestli nás Slováci nepředběhnou. Nemáte obavy, že by nás Slovensko předběhlo svým vývojem? Slovensko? Slovensko. Jak vidíte vývoj na Slovensku ve vztahu k nám? Podívejte se. Poměrně dobrý. Neboť řekněme, by schopni dvakrát za sebou zvolit rozumné prezidenta nebo prezidentku, což je zajímavý. My jsme to poslední v době moc nedokázali. Za druhý, že tedy bohužel ta dvojitá vražda vedla k probuzení slovenské politiky. Není to tam perfektní, ale přece jenom proti těm silám, kteří zaváděli Slovensko do té nešťastné polozy, kde bylo před několika lety. Teď spousta lidí povstalo. Ještě mají spoustu práce před sebou, ale já mám poměrně velkou důvěru ve Slováky. Nejenom, protože jsem starý Čechoslovák, ale z následujícího důvodu. Po roce 92, když jsme se rozdělili, tak u nás vládl Václav Havel a tudíž jsme měli poklidný demokratický vývoj a žádný problém. Na Slovensku se uchopil mrtvý Vlado Mečiar a byl na nejlepší cestě tam zavést vlastně polodiktaturu. Jenže se probudila občanská společnost Slovenska, která už byla v posledních letech, hlavně v Bratislavě, v Košicích a jiných městech, v Koše minulého režimu. A na rozdíl od Čech, kde vlastně usnuli zase, pod vládou Václava Havla nepovažili to nutné, tak ty stejně byli zase probuzení k nové aktivitě Vlado Mečiarem. A přiznejme si, nikdo to nečeká, ale Vlado Mečiar byl poražen ve svobodných volbách. A to byla velká změna. A zase teď taky volby mění Slovensko. Takže byť tam jsou velká nebezpečí, byť některý stav není uspokojivý. Ale přece jsem optimistický, protože tam věci hejboj. Aspoň se tam něco hne. A zásadně pozitivním směrem. Děkuji za vaši odpověď. Máme tady ještě jednoho zájemce. Jaký názor má pan kníže na blížící se americké prezidentské volby? Koho, jestli má favorita? A případně blížící se, bohužel ještě se neblížící se české prezidentské volby? Tak to jsou dva složité dotazy. Jak vidíte americké prezidentské volby a pak za určitou dobu i ty české? No, prezidentské volby americké jsou opravdu napínavé. Nikdo nemůže vám teď z bezpečnosti říct, která strana vyhraje. Jestli to Trump ještě jednou uhájí prezidenci, nebo jestli Biden opravdu vyhraje. Sice má teď Biden náskok, ale není tak veliký. Je velice dobře možné. Je právě poslední fázi Trump, který je skvělý bojovník, že by to vyhrál. Bohužel pan prezident Trump má své veliké mouchy a potom já se tady není můj úkol hanit amerického prezidenta, vůči němu mám velkou skepsi. Já znám taky pana Bidena, seděl jsem dlouhou večeři tady v Praze vedle něho. Je to rozumný, milý člověk, inteligentní, ale já nevím, jestli má, to moje matka nazývala plebsapí, že by tu charisma, atraktivitu, aby získal mnoho voličů. To je nezávisle na charakteru nebo něco. Řekněme, u nás bez pochyby, že mě na jedné straně Havel, na druhé straně Václav Klaus, ale i Zeman mají tuto vlastnost. A zajistě to má Trump. A zajistě to měl Obama. Ale jestli John Biden by to
vyvine takovou atraktivitu pro lidi, kteří se nezabývají přímo politikou, ale podle instinktu, podle břicha hlasují, to tedy nevím. Přeju mu mnoho štěstí, ale je to velice otevřená otázka, kdo vyhraje. Ale následky budou pozorné. Co se týče našich voleb, ještě nevidím kandidáta, u kterého bych byl jistě vyhraje. Pokud bude kandidovat pan premiér, tak by to odhadl, že ty volby vyhraje. Ale jestli se k tomu odhodlá, nevím, ale možná má dobré důvody, by kandidoval na prezident. A prozatím nevidím nikoho v této republice, že by byl schopný se mu opravdu postavit. A vůbec tedy ty všichni kandidáty na prezidente nevidím silnou osobnost. Teoreticky z papírové formy bych řekl, největší šanci má pan Středula, je šéf odboru a má tudíž levici za sebou, ale má velice buržoázní vystoupení, takže bude přijatelná větší, aspoň prostřed taky. Ale nevíme, jak to dopadne. Nevidím ještě opravdu silné kandidáty, že by ze skříče vylezli. Možná, kdybychom tuhletu otázku doplnili, jedna věc je, kdo ty volby má šanci vyhrát, druhá věc je, kdo by podle vašich představ měl být českým prezidentem, co by měl, jaké nároky by měl splňovat? Já nevím taky, ještě nevidím nikoho, kdo bych s dobrým svědomím ho mohl doporučit. Upřímně, mám velice rád Pavla Fischera, ale jestli má šanci to vyhrát, to nevím. Já ho znám, Pavla Fischera, on se mnou spolupracoval, byl velvyslancem, šéf politické, všechno dám ho dobře, byl by dobrý prezident, ale nevím, jestli má opravdu větší šanci to vyhrát. Ano, tady předávám vám slovo. Děkuji. Pane Schwarzenbergu, jak vidíte budoucnost Evropské unie a v tom rámci naší, pokud jde tedy o integraci Evropy? To první budoucnost Evropské unie a co no, ještě? No a naší pozici v této integraci. No, pojď. Tedy Evropská unie má namahavou budoucnost, pak by potřebovala taky reformat, reformy docela nutně, a na druhé straně je v mnoha věcích velice zakotvena. A celá Evropa, z existence Evropské unie, hospodářské, kromobyčejně těží. Kdybych si představil stav evropského hospodářství bez Evropské unie, kdyby byly zase celní hranice a všechno zavedené, tak to je strašná představa. Ale měla by být reformována, to je jasný. No naše pozice je v tom komobyčejně blbá, protože my tam hrajeme to, co Angličané nazývají Mary, Mary, all contrary. Mařenka, Mařenka, vždy proti. Cokoliv Evropská unie navrhne, první česká reakce je, že jsme proti. Ať se několik dětí přijmout ne. Nebo teď zase to povím. Prostě my vždycky říkáme ne. A to je nešťastná pozice. Pač, můžete to jednou, dvakrát udělat, ale když to děláte, tak už vás nikdo nebere vážně. Že by našeho premiéra dali přehnaně vážně v Bruselu, to vám můžu prozradit, není to případ. Prostor pro poslední dotaz a já dávám slovo pánu tohoto domu, panu Lormanovi. Nebude to ani zahraniční politika, nebudu se ptát ani na právnickou otázku, ale pane Schwarzenbergu, vy jste v životě zažil docela silné křivdy. Vím, že vás v poslední době trápí i zdravotní neduhy. Přesto, řekl bych, z vás jaksi čiší chuť do života a chuť něco dál dělat. Máte nějaký recept na
stáří. Řekněte nám, jak to máme udělat, jak to máme zvládnout. Víte, hezké, jak na to? Hezké holky a dobrou whisky. Dámy a pánové, já myslím, že nemusím vymýšlet žádnou závěrečnou otázku, že ta nejlepší otázka na závěr padla právě od pana Lormana a naprosto výstižná odpověď od pana Schwarzenberga. Budeme se tím jistě řídit. Dámy a pánové, dovolte mi, abych vám poděkoval za zájem o tuto diskuzi, za to, že jste do divadla U Valšů přišli. A ještě více bych chtěl poděkovat našemu milému hostu, kterým byl Karel Schwarzenberg. Moc děkujeme. Děkujeme a dovolte mi ještě této příležitosti využít k tomu, abych vás pozval na jeden z dalších připravovaných pořadů. Karel Schwarzenberg zde zmínil několikrát jméno Bořek Dohalský. Jméno rodiny, rodu, který přinesl četné oběti právě v době nacistické okupace, ale i té komunistické diktatury, která následovala záhy poté. 8. října na tomto místě od 16 hodin bychom chtěli připomenout osobnost novináře Lidových novin, prvorepublikových Lidových novin a odbojáře Zdeňka Bořka Dohalského. Od jehož popravy v Malé pevnosti v Terezíně 7. února 1945 právě letos uplynulo 75 roků. Právě tuto postavu, mimořádnou a zajímavou postavu našich dějin, bychom chtěli zde vzpomenout společně ještě s hudebním triem, které zde vystoupí, takže využívám této příležitosti a dovolím si vás srdečně pozvat. Že ještě jednou děkuji, přeji všem pevné zdraví, jasnou mysl a budu se těšit někdy příště. Naschledanou.